Biblii, ale tady to zkusím říct bez dohlasu. Podle mě rozumíte molekulární biologii, ale vůbec nerozumíte. Čemu? Kybernetice, takže vědí. No to samozřejmě, to jako určitě rozhodně nerozumím kybernetice. Bylo tolik faktických nesmyslů, speciálních tvrzení vydávaných za obecný a jako další předhled, že to opravdu bylo dost špatné. To bych chtěl konkretizovat. Například to, že systémová biologie pracuje pouze na diferencovatelných systémech. A pak o pár slajdů dál je máme zde stochastické problémy s konkrétním počtem jednotek. Tak konkrétní počet jednotek se nedá diferencovat. To je nespojitý jak noha. No. A hromada takovýhle jako... Co to tam ale neslyšela? No to tam nedavilo. Proto můžu ukázat na těch slajdech. Tak jako k tomuto není dotaz a jako je jasný, že tohle by se asi dalo formulovat obtížně jako dotaz. Určitě ale jako rozhodně nechci nikomu tady ani náhodou tvrdit, že jsem kybernetik, ani informační whatever. A v zásadě si myslím, že jsem celkem jednoznačně předeslala, že systémový biologii z pozice člověka, který by studoval teorii grafů nebo kybernetiku, skutečně nerozumím z téhletý strany. Jo? A že tohle je pohled biologa, který najednou se ocitl tváří v tvář něčemu, co se označuje velice obecně jako systémová biologie. Tyhle chyby, co vy jste třeba teď říká, si neuvědomuju, že jsem je předvedla, ale věřím vám, že by se našli. Jo? Tady 4 dotazy. Já mám 2 drobný komentáře, který jeden teda není můj, ale pochází od někoho, kdo myslím, že se v biologii vyzná jako opravdu hodně dobře, jako musím ho zvážit totiž od Sydneyho Brennera, takový ten jeho známý povzdech na biologii dnešní doby, že hlavní problém je dostat se od dat ke znalostech a jsou sice lidi, kteří si myslí, že už to umějí a jako naráží na systémové biologii, a ty mají problém how to get from knowledge to understanding. Čili jako první problém systémové biologie podle mě je, že generuje nádherný mapy a ty mapy začínají být stejně složitý jako ta mapovaná realita a nějaké to se v nich vyznat a rozumět jim začíná být jako poměrně podobně obtížný jako rozumět ty více a byl jsem zatížený ještě nějakou svojí předpojatostí. Druhý problém je, na každý konferenci, kde se na tom mluví, se konstatuje a v podstatě nic jiného si dělat nedá, že všechny takovéhle databáze, na které se staví a datové soubory, jsou neuvěřitelně a zoufale zranitelné vůči propagaci chyb, který se jako jednou, zejména když se do toho vnese něco takové jako anotace z automatické data mining, tak chyba v anotaci, tak prostě se táhne do databázy nevždycky, jako když se táhne tůžocha. Poslední problém teda, který s tímhletím dvojím souvisí, je, a já to znáším jako otázku, co by se proti tomu dalo dělat, je, jakým způsobem vlastně k čemkoliv, co systémová biologie produkuje, je to zatíženo nebo kontaminováno, nebo možná jenom dobře předurčeno, jakýma se předsudkama, který jsme do toho vnesli. Už jenom tím, jak věci nazýváme, jak si je parcelujeme, téma na samostatnou celou přednášku je diskusí vyváží ontologie jako taková. A teď jako tahle ta předpojatost už jenom v tom, jak si věci klasifikujeme a co shledáváme tím, co je vhodné měření. Nám vnáší vlastně jako, to není absence hypotézy. To je hypotéza, kterou si nedáváme práci formulovat. Jo? A jako, myslím si, že to nemusí být úplně špatně, ale my jsme si to měli uvědomovat a že bychom si měli dát práci s tím formulovat. Se vším souhlasím, jako problémy s databázemi, to je jednoznačný a než tohle se vyčistí, to jako... To není než tohle se vyčistí, to je najít nějakou strategii, která prostě přijme jako fakt, že se to vyčistit nedá se. Ale tak ono to v současné době funguje, že poměrně
hodně, no, často to funguje tak, že že někdo potom přijde a udělá úplně novou databázi, který třeba nemá ty předchozí chyby, má zase jiný, ale to jako ty staré databáze, ty se nedají vyčistit, ale to je jasný, ale jako dají se vytvářet nový, lepší databáze. Překonaný programem Encode a to se už zblázní úplně všichni. Já jsem obyčejný chemik a tak to konal jako chemik a mám dvě chemický takový komentáře. První je, že se pouštíme jako teda obyčejní chemici do biologických problémů a pokoušíme se dělat třeba řízecí modely a knockouty a xenografii do zvířatek a protiproteové interakce. A jako chemika mě fascinuje, jak ta biologická literatura je strašně špatně. Kolik těch chyb tam je a jak skandálně bez kontrol a bez jakéhokoliv pověření ty data jsou publikované. Takže pro mě, jako chemici taky život odvádějí samozřejmě a dělají první práce, ale pro mě je to jako řádový přesah do světa, kde nemůžu věřit vůbec ničemu. A že opravdu ty data, které vidím v řadě publikací, jsou prostě jednoznačně špatně provedené. Někdy to vidím předem, podle toho, jak je to napsané, ale velmi často to nevidím. Že to je moje velké kaveát, že ty databáze, to je to, co říkám Fatima, že prostě ty chyby tam jsou nejenom inherentní ze složitosti toho systému, jak jste říkala vy, ale jsou jak mimořádně se tady dělá. Teď se nahrál do toho celou tuhle. Pro mě to bylo jako pozornováno, je to pro mě jako takový koncepční problém a trochu mě to děsí. A druhá chemická poznámka je, že je docela zajímavý, že vlastně do té doby, kdy vzniklo něco, čemu se říká systémová biologie, tak taky vzniká taková systémová chemie. Vlastně v té době lidi přemýšleli paralelně. A kolem začátku 90. let přestali syntetizovat prostě jednotlivé peptidy a vyslat jejich aktivitu a šílenýho Maděra Arpáda Furka napadlo všechny peptidy na světě najednou. Dělal peptidový knihovny, což je vlastně koncepčně s tím správně rozhodný malinko podobný případ, že nejdřív to všechno uděláme a pak teprve zjistíme, jaký to má aktivitu, když tak to uděláme. Úplně stejně si dělá kombinatoriální chemie dneska jako v řadě jiných oborů a phage display, molekulární biologii. Vlastně hodně podobný koncepční přístupy, kde místo, abychom dělali jednu věc po druhý a testovali je, tak uděláme všechno najednou a zkusíme se někoho něco vypadne. Není to něco takového, jako že dáme nahromadu sluch a budeme hledat, které ty kousky se nám hodí na stavku? No a to je vlastně je to intelektuálně strašně zajímavé. Je to, dají jsou to krásné přednášky, bude za to navolovat těch klíčových bezpečných postavili se do farmaceutické firmy. To jsou miliardách investovaných peněz, to není jenom jako vědecká záležitost. Ale když se po těch 20 letech podíváme, co z toho je, a to je vždycky tak nebojte se úplně nic. Jako neznám jediný lék, který by se dostal na to, který by vyšel z kombinatoriálního, ani jeden. Opravdu ne, a šel se potom po zase zhruba s firmou. Ty výsledky jsou hořký zklamání. Čili to je, nechci kazit náladu teda tady, ale je to pravda, že vlastně je to jiný svět, je to testování farmakologický významy a je to teprve 20 let, až to přijde. Ale základní výsledky jsou depresivní. Já můžu, ne, s dovolením můžu? Já bych, tohle je to, že není jasný, co se systémové biologie vůbec bude, to jako s tím naprosto souhlasím a vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby to došlo podobně jako s touhle, jak se říkáte, systémová chemie. K tomu prvnímu bodu, co jste zmínil, mně přijde hrozně zajímavý osobně, tak jako biologu, jak hrozným způsobem vlastně ta biologická literatura je skutečně nekontrolovatelná. A je to třeba právě si myslím, že to je teď dost velký problém, že třeba když farmaceutické firmy vemou nějaké věci, které byly popublikované, méně než 10% je reprodukovatelné. A jako je poměrně obtížné zjistit, co přesně stojí za tímhle. No, a proč je to zrovna v biologii, ale jsou obory, které jsou na tom hůř. Tohle to komentoval Jean Klein před tím lety. Kdo pak vrazí tolik peněz, aby opakoval čísí pokusy? Jako to je, co by se získal, žádný PhD. Ty jsi chtěl tam... Já jsem chtěl zase takovou obecnější otázku, protože mě na tom přišlo zajímavé, že
zajímavý takový kontrast mezi tou ideologií, která je vlastně opravdu, jo, jako co si říkala na začátku, taková ta ideologie, což je prostě opravdu to, že molekulární biologové po 40 nebo více letech objevili systémy a prostě komplexní systémy. Takové ty věci jako nelinearita, otevřenost a takhle, to se fakt jako probíralo někdy, to se začalo prostě probírat po té válce a v zásadě třeba v té ekologii se to probíralo v 70. letech a z toho hlediska to možná jako proč jako začal protestovat Kamil Luskaček, že ono opravdu, ty jsi to skoro jakoby prezentoval, že opravdu ta idea by byla, měříme toho, co nejvíc, to si dokonce řekla, a pak uděláme ty modely, že? Tak to samozřejmě ekologové přišli na to, že tohle opravdu nejde v žádném případě nějak na konci 70. let, ale ty fyzici na to přišli někdy ve 40. letech, jo? To znamená, to je opravdu jako to, ale pak, když to dal jako vykládal, tak se ukázalo, že tak to nebude, jo? Že ve skutečnosti ty systémy pochopitelně s nějak zacházíme stejně jako vždycky předtím, to znamená, že se to stejně musí nějak zjednodušit. Jo? Vytáhl z toho opravdu ty úplně jednoduché věci a to teprve jako, jo, nakonec si ukazovala schéma, že tam byly ty tři modely a ono to nefunguje tady, tak to bude nějaký z těch dalších dvou. To znamená, že reálně mně přišlo, že tam je hrozně velký kontrast určitou ideologií, která je za prvé stará a za druhý opravdu otřepaná. A mezi těma opravdovskými výsledkama, jo, jenom ještě než jako odpovíš, tak jenom řeknu příklad, v ekologii to máme to ku podivu taky, přestože ty ekologové se nepoučili a to v oboru těch trofických sítí, které vypadají přesně tak, jak jsi to malovala. A opravdu se teď snaží dělat velké trofické sítě, to znamená, jako kdo koho žere v celém moři. Jo? A teď je tam opravdu, když si vezmete, když máme pár set nebo 1000 druhů, těch spojů je tam prostě opravdu miliony a oni analyzují ty struktury, kolik je tam těch nodů a těch hran a přesně jako takovéhle věci. A velmi často vyjde, teda oni to neradi slyšejí, ale na mě to tak působí, když to říkám, tak říká, že tam něco, že prostě se dá všechno vysvětlit tím, že větší ryby žerou menší ryby. Takže prostě pomoc víc toho tam jako není. A že ta síť je vlastně jako nesmyslná, jo, protože prostě po okamžiku, kdy každá velká ryba se žere jakoukoliv malou, no tak těch linků je hrozně moc, ale je to úplně jedno, jo. Tak velká ryba má velkou hubu, či vyhábat. Má velkou hubu, či vyhábat. Jo, to znamená, že jakoby, taky tam máme, že jako je tam takovýto komplexní systém, ale pak se stejně nakonec ukáže, že stejně z toho musíme udělat něco jako strašně jednoduchého a s tím můžeme zacházet. Tak já nevím, jestli je to teda taky tak, ale na mě to skoro tak působilo. Jo, kontrast mezi tou ideologií a tím reálným, jak se s tím tak nachází. Jo. My jsme se o tomhle trochu už bavili o přestávce, tak jako já bych řekla, že to je úplně to stejný. Ale jedna věc je trochu jiná a to v tom, že právě teď zrovna v téhle době je ta ideologie v biologii hrozně silná, protože to je opravdu jako hrozně nový pro biologii. No, se to jmenuje systémová biologie. Nemenuje se to systémová biologie, ale jasně, ale jako to, že máš teďkon, ale že máš ty data, se kterými to můžeš dělat. A co si napočnu? No a jako přesně ta představa byla, že možná se s tím můžeme počnout něco víc než před 30 lety. Jako možná ne, jo. Ale co chci k tomu říct je, že i když nakonec třeba děláte článek, který nakonec skončí v systémové biologii, v nějakém takovém žurnálu systémové biologie, tak stejně vždycky nakonec musíte z téhletý obrovské sítě vzít jeden v podstatě libovolný protein a ukázat, že dělá opravdu to, co jste tak krásně na těch modelech predikovali. No. To znamená, že nakonec opravdu to skončí tímhle způsobem a jako opravdu nakonec musíš jít zpátky do té laboratoře a všechno to udělat, protože a to má dva důvody. Za prvý, těm modelům vůbec nikdo nevěří mezi biologama, přestože všichni, jako, nebo hodně lidí si myslí, jak to. A za druhý, jako, nakonec to musíš stejně ukázat. No. A k tomu jako malý ryby, velký ryby, to mně přijde jako zase další jiný zajímavý způsob, hrozně velké množství, teď koncept v poslední době takovýhle analýzy se dělá opravdu na rakovinných buňkách, protože rakovina je tak strašně komplexní, že jenom komplexním přístupem můžeme zjistit, jakým to způsobem to funguje. No a nakonec, když se změří v nádorech úplně všechno, proteiny, osekvenuje se úplně všechno,
jak reagují na jakýkoliv toxiny zvnějšku, v jakém věku člověka, jaká je genetická historie, cokoliv. Jediný faktor, který je 100% predikující, jak to dopadne, je, jak velký to bylo, když jste to našli. Úplně stejný příklad. Tak jako já se přihlásím k té pozici zrovna těch matematiků, kteří do toho spadli, tak nějak náhodou, jako že bych neměl. Ale jako tak, v poslední době tady vnímám na katedře obecně biologii takový jako zvýšení lidí, jako co to se v tom dělá. Připadá mi, že je motivováno ne, tak že to víc nebude, ale že z toho pro Boha něco bude. Že na to budou všechny kratky, jenom aby z toho pane něco nebylo. Protože to, co jsme dělali doteď, vlastně jako je to nepoužitelný. Nicméně jako, když se mám zase těch fenomenských biologů, tak já si myslím, že až to něco je nebo ne, tak vlastně jsme neudělali nic tolik odlišného. No tak víme, že celé lidi jsou částí, že prostě kromě toho ty části mají nějaké vazby. Řešili jsme, jak štář, dejme tomu, kdyby celá biologie už je uzavřená, tak jsme řešili celé části plus intervalní interakce. To jsme opakovali již, nejsme vůbec nikde, pak jsou trojné interakce čtvrné a než se jako dohrabeme k tomu, co vlastně vidíme, co tady jako standardová děti prostě se podívá vidí, tak to jako uplyne půl věčnosti a bude na Evropy. To je ještě jako několik minut na to. Jo, takže jako, já mám rád si s tou biologii, rád tu matematiku do toho, ale nemyslím si, že jako někdy vymatujeme tu koukací biologii z toho. To tady ani nebyla nic jiného. No to asi ani nikdo. Ne, jenom jako, že prostě skutečně jsme jenom jako v tom druhém nejvyšším patře. To si vzpomněl ten můj pesimistický program ENCODE, protože já si myslím, že to je takový zlom v biologii, který my poznáme za 5 let, že najednou budeme na vedlejší koleji. To jsem tady predikoval a nikdo mi nevěří a všichni mávali rukou, takže to reaguje na to. Já bych se chtěl zeptat, co se s takovým reprezentačním aparátem dále dělá na úrovni, dejme tomu, interpretačních pokusů o charakter systémové Můžu si najít obrázek? Vývoj. Mně se tady ta část zalíbila taky, protože to už začíná dostat estetický rozměr, takhle komplikovaný sítě a je jasný, že to chování tohoto systému je velice netriviální. Současně, jestli jsem tomu dobře porozuměl, tak ten rozdíl proti tomu, když si tady ty čáry udělá opravdu esteticky, je, že to skutečně mapuje tu organizační strukturu, informační strukturu toho systému. A teďka je to v zásadě reprezentovaný v pojmosloví, dejme tomu teorii neuronálních sítí. To znamená, když se na tohle podal ten aparát analýzy neuronálních sítí, tak se to rovnou může přeložit nebo modelovat podle jako ty, řekněme, mohutnosti a integraci těch jednotlivých uzlových bodů do toho pojmosloví nějakých atraktorů nebo center, který budou dělat příští kroky vývoje celého tohoto systému. V tom pojmosloví čistě matematického formalismu neuronových sítí je normální úloha. A teďka, kdyby se jako konfrontoval, dejme tomu, ten produkt té úlohy, takového přepočítání toho konkrétního systému, s tím konkrétním systémem a s těma empirickýma datama o stabilitě těch rozhodujících uzlů a takovýhle, jak moc by to sedělo a jestli teda je to nějaká korespondence, jestli teda současně výsledek tohoto zrovnání třeba říct, že ten pohled, který generují takhle na ty složitý systémy, ty modely neuronální sítě, jestli je k něčemu. To je jako první dotaz. No. Jestli se to dělá, nebo tímhle směrem zase jde. Řekla bych, že ne. Já jsem o tom nevím. Ale každopádně, ale že třeba všechny tyhle ty sítě jsou do jisté míry samozřejmě se kontrolují. Nebo prostě, když máš nějaký model, tak většina lidí opravdu jde potom zpátky do laboratoře a zjistí, že to, co si teď spočítal, že má skutečně interagovat, skutečně interaguje. Do jisté míry samozřejmě je otázka, protože víme právě bohužel, jak často ty data jsou trošku jako, je jim pomoženo těm experimentům.
tak samozřejmě do jisté míry je, kolik z toho je, že když jsme si počítali, že to má interagovat, tak teď to, jako když si nastavíš ty podmínky v laboratoři tak, aby to interagovalo, tak to interaguje, jo? Co si budeme povídat. No, ale to tím kladem vlastně neguješ to, co si řekla, že z té sítě to jako se nemusí vytáhnout, protože je to vytážený v kufru a není to v té síti, tak se to bude chovat, jak se mu zachce. No jasně, no, ale jako právě tímhletím, to je to hrozně obtížný to potom všechno jako ověřit, protože vždycky můžeš říct, dobře, to se teď tyhle spolu neinteragují, protože teď jsem si jenom vyizoloval tyhle ty dva proteiny a máme je tady v nějakém pufru, ale v buňce by spolu určitě interagovat. Já jsem ještě druhý pokračování, že to pokračování jako tutéž otázku tím, že jestli se nějak někdo pokouší zase v tomhle kolosálním formalismu o nějakou, řekněme, s ontologickou hypostázi takového modelu, takového vidění, abych to teda konkretizoval, tak v tom smyslu, že že říkala, že teda je to strhující proti standardní synchronické biologii, potažmo molekulární biologii jako takový, že se tady začíná pracovat s tím časem a že se dá ukázat jako ta časová proměnlivost toho systému a nehomogénnost teda tohohle systému a rozdílnost časových procesů uvnitř buňky a takže koresponduje na síť. A to je, ta ontologická hypostáze tohohle byla, že by se to vlastně mělo trošičku otočit, protože ten čas je vlastně produktem toho obratu té sítě a ta rychlost toho informačního obratu, toho dění sítě nebo počet je vlastně tím, co vytváří ten čas, protože ten čas té buňky sám o sobě neexistuje, to je nějaký náš čas, je mezi nějakýma buňkama a takové. A že právě ty analýze, teda ty vnitřní členitosti té sítě, tím, jakým způsobem ty jednotlivý hlavní vrcholy třeba prostě zpožďují ten čas nebo zpomalují, tak tím bychom se skutečně už mohli dostat do takového opravdu neredukcionistického a už jaksi velice hlubokého pohledu na charakter teda uspořádání života a prostě vnitřních interakcí. Tímhle směrem se uvažuje, že se tak nějak. Ty by si teda měla, abych se tady pověděl. Já jsem se tady zeptal, ontologická hypotéza je konstatována, že to tak je. Já jsem se chtěla zrovna zeptat, ale jako, nejdřív bych protestovala s jedním výrokem a to, že buňka nemá čas, to není pravda. Jo. Buňka, ona si ho dělá, jo? Jako máš, jo. Tak ty jsi říkal, že buňka nemá čas, protože to je to, co my si měříme. Já jsem neříkal, že ten čas, který my vnucujeme a který reprezentujeme, je náš čas, že buňka si ten čas vytváří si ho obratem informace a tohle jako se všechno ta systémová biologie snaží zohlednit. To není čas, který my děláme té buňce. Dobře, jako říkám, že se na to díváme po 40 minutách, ale samozřejmě buněčný cyklus nebo ten vnitřní čas buňky, ten je v tomhle všem musí být zohledněn. Jako, a je to poměrně těžký zase, jo, ale pokud mají ty sítě mít vůbec nějaký význam, tak musí se zohledňovat. Já jsem identifikací topologii tí konkrétní sítě, že jestli v tomto prostoru ten čas běží pomalé, co buňky ještě to rychleji, no ty buňky, dejme tu jedný. Tak, teď si dovolím já dvě krátké komentáře, ještě můžeš? Tohle, myslím, není dobrý příklad na ty systémové sítě, protože zrovna metabolismus není redundantní skoro nikdy. Jo? Právě proto tolik je vrozených metabolických vlád, že odstřelíš jeden enzym a zhroutí se to. Jo? Takže tenhle slide bych vynechal. A druhá poznámka, jako metabolol, ano, 11 000 proteinů a tak dále, 11 000 transkribovaných genů, ti to končí, protože proteinů může být 11 000 možných transkripcí, ale proteinů může být 100 000.
jeden se nafosforuje na jednom fosfátu, dvakrát se ho nafosforuje, čtyřikrát, to jsou 3 různé proteiny. Ten protein, produkt jedného jediného genu, různě nafosforovaný, může tuhle plseň vytvořit sám, že interagují sami se sebou ty různé formy. Takže tam nemusí být 10 000 proteinů, ale 100 000. Ale to jsou regulace, to jsem říkal, že to znamená, že to nejsou jako jednotlivé proteiny, ale ty regulace a interakce mezi proteiny. Když vyhodíme tenhle housekeeping, tak se právě dostaneme do téhle šílené džungle časoprostorové a těch neustálých signal particles. Tam si měla krásný kiss and go, to se mi strašně líbilo. Co? Takže to se vás ráda. Takhle, mně se na tady já jsem rád, že tady ten přístup existuje. Ale to, co mě vadí mi na něm celá řada věcí a ta jedna nejvíc je, že teda produktem jsou ex post nějaký modely strašlivě složitý ještě k tomu. Ty modely jako účel modelů biologii nebo vůbec empirický vědě je jiný než modelu v technice, kde přišla většina těch řekl systémových biologů. Protože jako bez těch matematiků by to tam nešlo. A tam ten účel je prostě skutečně udělat systém, který se bude chovat jako ta reálná soustava, protože na té reálné soustavě se to blbě studuje. Třeba jiný časový měřítka a nešlo by. Tak si uděláme model a budeme to studovat na něm. Takže tady se vytvoří model, jenže problém je, že ten v biologii je to jenom předstupem. Tam prostě uděláme model, aby jsme ho vyvrátili, aby jsme ukázali, že tak to není. Jo. Ale tohle je jako přece jenom trochu slovní, že jo? No, jako, proč si děláme hypotézy? No hypotézy, ale ne model. Hypotéza a model je to též. Ne. Je to též. No. Ne. Hypotéza je jinak převyprávěný model. Já si myslím, že to funguje tak a tak. Model je ta hypotéza, že to je špatné. Tak, zpátky do prvního ročníku. A problém tady byl štěma. Jde o to, že takhle složitý model je k ničemu, protože ten se vyvrátit nedá. Chování takhle složitýho modelu může být libovolný. Stačí prostě, když se trošku jinak nastaví určitý parametr a ten model se bude chovat kvalitativně, ne kvantitativně, ale kvalitativně věc. A teďkon k tomu, proč si říkám, že zaplať pánbůh, že tady takovouhle věc jako systémovou biologii máme. Je to úplně stejný jako z Windows. Všichni nadávají na Windows, jak je to nesmysl, jak to kazí ten počítač, jak prostě operačně, když spočítáme něco prostě pod DOSem, tak jsme spočítali pod DOSem, tak to běželo o 2 řády rychlejc, než když to teda se nakonec dělá pod Windows. A pak se udělá ještě složitější Windows a tak dále. Zmrštilo to počítače. Zaplať pánbůh, že to je, protože to znamenalo, že se musel to železo vylepšovat takovým tempem, aby ještě při tom Windows to bylo použitelné. Aby to jakž tak počítalo. A ono jakž tak začalo stíhat tím, že ten hardware jde prostě rychlejc ten vývoj, než se stačil zmršit ten software. Tak dneska už prostě... No já to jenomže... Tak a teď už poslední, a to už bude 10 vteřin, stopni mi to... No ale to zapomněš. Tohleto je to též... Takhle, takže se vyrobil krásný počítač, rychlý počítač, který zvládne Windows, který se dá dnes
dneska používat opravdu i k těm užitečným věcem. Můžu si na něj pustit permutační test a to, co by mi počítali před 5 lety jako 14 dní, tak dneska mám za 5 minut spočítat. Tentýž efekt se uplatňuje tady. Prostě, aby to jinak tak se udělají fantastické metody, které dneska za pár dolarů umožňují zjistit, jaký všechny proteiny někde jsou. A teď ale už zase my, biologové, musíme začít myslet, sebrat jim tyhle hotové metody, které prostě používají podle mě opravdu většinou k nesmyslu, ne ke smyslu, k tomu, aby získali granty. Ale neřešej s tím pořádný biologicky relevantní otázky. Ale my už teď ty prostředky máme, to už pro nás udělali. A teď si na to můžeme spustit ten jednoduchý permutační test, který prostě vyřeší nám nějakou pěknou otázku, jasně formulovanou, předem formulovanou otázku. Omlouvám se. Když mám jednoduchý model, tak on funguje jako ledactví, jako je obecný, ale tohle je část jako té pozorované variability. A když začneme přesložovat, to musí to takový víc variability, ale potom bude fungovat jako v menším procentu těch případů. Takže takhle jako dojdu k modelu, který tohle je pro všechno, ale funguje na tom jednom konkrétním případu. A to ještě navíc na případu, který jsme uměli, protože masinka v laboratoři se nedá srovnat s masinkou, která žije někde v kusím střevě nebo někde v mošalu nebo lese. Takže k čemu je mít model, který jako vysvětlí všechno na jednom konkrétním případu, ale nedá se jako použít na jít stát. Domestikovaná klasika je právě sama model. Tady v tomhle případě opravdu jako ten cíl je, že nakonec máš model, který vysvětlí všechno. Že nejdeš jako ke konkrétnějšímu a konkrétnějšímu a konkrétnějšímu modelu, ale naopak máš širší a širší model. A víte, že to prostě jako nejde? Nejde, jo. Ona teď má technickou, ne dlouhou. Já myslím, že podstatě dobrý jako říci ty napovídy, že vykřičení tomu Heisenbergovský definice jako těch vědeckých práv, že jsou ty malé pravdy, již opakem je teda lež a ty se testují v tom standardním pragmatickým programu, a jsou ty velké pravdy, které jako se takhle testovat nevěříme, když se něco velkého a jich opakem je zase jiná velká pravda. A tohle je právě sympatický, že se to blíží, že to je, že těma prostředkama těmi molekulárního švidlání, že se dopracovali do tohoto stádia generování těch velkých prav a házejí do biologické komunity jako dikci, to děláš ty teď, jo? Protože biologii se od paměti přední se samozřejmě netestovaly ty partikulární hypotézy, ale vytvářely se výpovědi o povaze živého a živých organismů a jejich struktur. A hledmeš, už to máme jako legitimní zase, takže se můžeme hrdě zvednout z těch šumělých laboratorních stavů a vrhnout se do dalšího. Technická je to opravdu obráceně. No je, ale ty... Tohle se ale počkejte, to necháme do hospody. Já bych chtěla teďko jako... Ještě tady byla jedna otázka. Já chci jenom udělat malinkou věc, jako otázka bude hned, jenom jednu malinkou věc. A to totiž... Řekni nám, co děláš sama na tom. V hospodě. Ne, jo, dobře. Jo, ale jako, já bych chtěla vrátit jednu věc a k tomu, aby jsme si připomněli, proč, nebo kde si myslíme, že by ta systémová biologie mohla skutečně něco přinést. Nebo proč se biologové k ničemu takovémuhle vůbec upisují, když jako vynecháme všechny důvody, jako grantový peníze, moc jako zběhlých matematiků, který nemají do čeho píchnout, nebo že to zní hezky, nebo že konečně jsme přišli, že nám nestačí 4 písmenka, ale že tam jako se toho děje víc mimo molekulární biologie. Tohle prostě nevysvětlíme. Tohleto chování my vůbec neumíme vysvětlit. To je primární, a tak
to zkusíme hold systémovou biologii. Jako, já nevím, jaký jsou vůbec pohnutky jiných lidí, kteří se nějakým způsobem namočili se systémovou biologií. Moje pohnutka k tomu je skutečně to, že když vemu buňku a buňka mi segreguje chromozom. To znamená, že na konci jedna buňka má 45 chromozomů, lidská buňka a druhá buňka má 47 chromozomů. Když tohle nastane, tak ta buňka v 50% zemře. Proč v 50%? Proč ne vždycky nebo nikdy? Není nějaký jiný checkpointu? Jsou jako dvě dceřinné buňky a naprosto náhodný, jestli to je ta, co má 45 nebo ta, co má 47. Je naprosto náhodný, který chromozom bude segregovaný. A prostě jednou umře, jednou ne. A jako, kdy skončíme, je, že jsme u toho jako klasického Murphyho pravidla, že za přísně kontrolovaných chemických a fyzikálních podmínek se živý organismus zachová úplně přesně jako napadne. A my se tohle teď nějakým způsobem snažíme zjistit, protože za první se snažíme zjistit, proč teda jim vadí, že mají jiný počet chromozomů, z jakého důvodu tohle by měl být vůbec pro ně problém. Jakým způsobem umřou, to jsou všechno věci, které se dají řešit na molekulární, biologický úrovni a biochemický úrovni. Ale proč jednou umře a jednou ne a my nejsme schopni žádným způsobem rozlišit, co dělá tohle rozhodování. To byla moje osobní motivace, proč jsme začali koketovat se systémovou biologií. Se všema jejíma limitacema a se všema problémama plynoucího z toho faktu, že já sama jako umím trochu pomoct matematice mému synovi, ale jsem také ukončit. Takže a jako, když teda všichni, jak mluvíme o velkých pravdách, malých pravdách, špatných databázích, dobrých databázích, sítí, které jsou už 40 let překonaný, jak teda to jinak dělat? Jakým jiným způsobem zkusit vyřešit touhleto otázku, než doufat, že teda když měříme fakt, ale úplně všechno, tak najdeme ten jeden parametr, který je jiný. Možná je jako opravdu úplně naivní, jo, ale do jistý míry si myslím, že neexistují důvody, proč bys to nemělo, proč by měl a priori člověk říct, že to nestojí za to zkusit. Zvlášť když ty technologie má. Počkej, takže máte hypotézu, že se chová jako napadne a to chcete falzifikovat. Já jsem tam druhou svobodnou, spíš asi řečnická otázka. Jako tady se ozývá, že biologové nerozumí matematice, tam z těch strany se ozývalo, že nerozumí ani chemii. Teď někdo říkal, že vlastně fyzici jako tady ty věci dělali už před nějakýma 70 lety nebo jak dávno, že se by jako nestálo za to nějak spojit síly, dělat nějak multioborový. Ale to je rozhodně. A když jsme tady na té univerzitě, jako já třeba nemám dojem, že by nás jako studenty k tomu nějak vedli. To asi ne, no, ale jako ono to taky začíná hodně, nebo všechno, jako rozhodně to je nezbytný a určitě ty snahy jsou, ale jako nejsou, že by k tomu byl někdo veden, to je jako jednoznačný. Nemá to jeden velký problém, že třeba jako poměrně rychle zjistíš, že třeba biolog s fyzikem jako nedůmluví. Nebo že prostě musíš mít jako jednoho konkrétního fyzika, který je ochoten se pokusit rozumět. A biologa, který je ochoten se pokusit vysvětlovat a rozumět fyzikovi, protože to vidění je opravdu úplně jiný. Ale jako rozhodně lidi se snaží. Ne všichni, ne pořád, ne vždycky stejně úspěšně, ale jako určitě to je něco, co musí, co je nezbytný. Já jsem chtěla říct, že jako rozšířit ten počet těch oborů, kterých se to týká, protože já jsem byla na přednášce o islandských ságách a tam právě se byl představován program, který se snaží mapovat topografii toho staroislandského světa podobným způsobem, jo? Že se veme nějaká část, nějaký, já nevím, člověk modře oblečený a sleduje se v jakých jednotlivých kontextech se v jednotlivých ságách tento fenomén objevuje, dává se to do nějakých programů a pak z toho vzniknou takové mapy, dost podobné mapy, jako které právě nějakým způsobem vypovídají o té vnitřní logice toho světa. Jo? A to, co na tom bylo zajímavé,
zajímavý, nebo nějak mi tady připadá podobný, je teda jednak to, že ta nepřiznanost hypotézy, to znamená, že ani oni jako nepřiznávají, že tu volbu kontextu a těch vlastně formulí, co hledají, dělají oni, že to je vlastně, a ta druhá věc je, že teda se snaží, ten cíl je nahradit intuitivní porozumění, které člověk strašně dlouho získává jako jednotlivec, prostě čte celý život ty ságy a pak teda má tu topografii vevnitř, jo. Ale že tohle je nějaká snaha o její objektivizaci, o to dát to do nějakých dat a vydělat nějaký prostě systémy, ve kterém může někdo, kdo to celý život nečet, prostě tomu porozumět, jo. Tak to je něco podobného, ale a ještě k tomu poslednímu, co jsi říkala o tom chování 50%, že teda nevíš, jak to dopadne. To je podle mě taky jako vlastnost dobrých příběhů, jo, že vlastně jako mají svoje a v tom bodě, hlavním, ústředním, prostě nevíš, jak to dopadne, i když teda to má kompaktnost, je to logické, ale prostě to nevíš a to je to, co dělá příběh silným. A to se nedá tedy, ale asi jako říct, že se to dá zapovědět, jo. To je prostě to, ten příběh se tohle je výborný, tak vlastnost dobrý příběh. Ještě k tomu vyvolám Zdenka Kratochvíla, který podle mého názoru to právě dělá obráceně. Udělal tu obrovskou síť těch herakleitovských vzorků, aby přišel k pochopení, ne? Ne, já jsem právě chtěl navázat k mírnému optimismu mezi opatrnosti, že mám s podobnýma věcma zkušenost v mnohem přízemnějších systémech, přízemnějším hledisek. Je to statický a je to umělý a je to malý. Matička 6500, co to je? A přesto mám s tou zkušenost, že když od toho má člověk velké očekávání, že jak si echt vědá a teď si tím na něco přijde, tak to strašně zklame. Že si člověk pořádně přidělal práce a má hezký obrázky. Ale když člověk umělejší očekávání, že si z těch složitých grafů vyberé, jako ty hlavy můžou být zajímavé a konfrontuje to s nějakými hypotézami, tak ono vlastně ta mapa je návod na konfrontaci s nějakou druhou hypotéz a některý z nich zvýhodňuje, některý znevýhodňuje. A je to současně taky návod k tomu někdy, jak to testovat. A to je i v případě věci, která je statická, takže si myslím, že věc, která je dynamická a navíc živá, takže to tam může být ještě silnější. A navíc ještě, i kdyby vůbec nic, tak má to dvojí cenu. Kontrolovat. Ne taková ta primitivní, jako jestli to není podvod nebo chyba, ale taková ta hodnota dát, přece jenom je na tom vidět, jestli tam něco v těch datech je. A to myslím, že je velká hodnota. Plus to, jak moc se od boka pozná podle toho, jak ten graf vypadá. Jestli je to kluzičko, nebo je to ježatý, nebo je to hejna obláčku, což je takové úplně blbě. Ale dá se kolem toho nějak škálovat a pak se člověk chytil asi odhádí. A myslím si, že když tahle zkušenost je v oblasti, která je umělá, malá, statická, neživá, takže jako umožňuje, že to má jako lepší šance, ale už si myslím za toho předpokladu, když nebudu velikářský a nebudu v tom chtít mít jako definitivní a na všecko. No, tohle je jako jasně úplně výborná poznámka a to jako u většiny biologů, kteří k tomuhle přijdou později, který jako nezačne jako systémový biologové, tak to tímhle tím způsobem to jednoznačně funguje a třeba jako to má naprosto neocenitelnou hodnotu. Většina těchto analýz protein interakce, velkoškálový nebo transkripční analýzy velkoškálový a všechny tyhle sítě, je, že to člověka často navede podívat se na části, které ho nikdy nenapadne, že by s tím byl spokojený. Podívat se na úplně klasicky, jo? A pak se na ně podívá úplně klasicky, ale nikdy předem
by člověka ani náhodou nenapadlo, že tohle tam může hrát roli. A tohle jako je opravdu neocenitelné. Může někdo začínat jako systémový biolog, ten tam nic neuvidí. No jasně, ale už máš samozřejmě... Právě toto tam nemůže vidět, nejdřív musí být biolog. A tohle tam nevidí. Takže Aleš, tohle je to, tak jako já bych za začátku teda úplně první bych falzifikoval jednu hypotézu názvy systémové biologie, totiž, že matematici nemají tam do čeho píchnout. Já se můžu píchnout. To požadavky jako se ale jako proč ta systémová biologie vznikla? Jako proč vznikla jako nikoli, protože jsme matematici, ale protože vzniklo tohle potvory, že jako ty věci, které takové ty blbosti, nesmysly, které si tam 50 let pidížili, ti matematici a k ničemu to nebylo, tak najednou se ukázalo, že to může něco reprodukovat, jak byla jako početní síla. No a najednou se ukázalo, že to jsou potřeba, protože to musí naspat, ty teorie biologů a někde musí vysvětlit, co z toho vypadlo těm biologům. Pokud časem jako biologové přijdou na to, že to mluví sami a pak začnou opakovat jako konetní blínek toho, co viděli naposledy, jo, jako občas se i to stane, jo, ale jako já se chci zeptat k tomu, když jsou ty systémy biologie, vy tam vytvoříte nějaký model, co verifikuje ten model, jako vytvoříte nějaký model, vytvoříte nějaký data, že tam je nějaká korelace 0,0 nic a jako proto je nebo dobré, nebo že to se zvá skoro tak dobře jako jako to předvoj, že je to úplně skoro tak dobrý, jako to, nebo úplně tak dobrý, nebo jako když to je úplně bezchybné, to asi nechceme. Co je jako vizitkou toho, že to, co bylo z toho počítače, jestli to tam razili správně a že tomu rozumíme? To záleží hodně na škole a taky na editorovi samozřejmě, ale je to v zásadě to musí jako přiměřeně dobře korelovat. To znamená? To znamená, že proteiny, které jsme našli, že interagují podle sítě, musí se aspoň v některých aspektech skutečně při biochemickém experimentu chovat tak, jak očekáváme. Ale tohle se strašně špatně dá odhadnout, protože všichni samozřejmě najdeš takovýmhle přístupem, najdeš 70 000 interakcí a otestuješ 4. Jo. Co to vypovídá? A to jako otestuju 4, nebo ty biologové otestují 70 000, vyjdou 4, napíšou má obrově jsme zrovna ty 4, ty ostatní testují, jenom aby vědět, jak to je. Snaží se najít co nejvíc interakcí, najdou 70 000 a pak řeknou, že náhodně otestovali 4, samozřejmě my nevíme, jestli předtím otestovali 20 a 4, jako nevíš prostě. No to je právě jako, a tohle jako než to normální biologie, to se pod tíhou jako těchto věcí začíná hrutit, mi přijde trošku, proto jsem nadšený z tohoto. Pod tíhou toho, že zrovna tohle co pokládali, a zrovna tohle nechce stánku. Bude ještě někdo v té otázky nebo já si jako stejně myslím, že ve skutečnosti máme jaksi důvod k takovému mírněnému optimismu. Nám se systémová biologie může nebo nemusí líbit, ale protože tady máme tu technologii, která je schopná ty interaktory generovat, tak je zcela jistý, že se budou jako množit, budou plnit učebnice a budou články a prostě před nima neuteče. A zase důvod k tomu optimismu je ten, že vlastně redukcionisticky je nadrátovaný ten náš hardware, který máme v hlavě. Prostě celý náš mozek, a nebo nová síť, je redukcionistickým uspořádáním. To je udělaná tak, aby jsme vytahovali to podstatní, aby jsme všechno zjednodušovali, když si jdeme třeba, jak funguje nejlíp popsaná věc, třeba vidění, tak my vidíme nějaký hrany, nevidíme, jo. V podstatě to všechno, to znamená, že s těma interaktivy to nejsme jinak schopni zacházet, jinak vychopit, než si pak vzít nějaký konkrétní bod. A ten otestovat. To znamená, že nakonec tyhle složitý sítě stejně není člověk jinak, než s pomocí matematického aparátu není schopný koupit jinak, když si vzít nějakou velkou konkrétností sítě, na kterou ta síť upozorní a tu interpretovat, tu otestovat. To znamená, že ve skutečnosti nakonec to nemůže vlastně dopadnout jinak, než že to bude fungovat jako jestli nějaký návěstí do, kam se můžeme podívat a kde nějakou konkrétnost otestovat. My se nikdy nedostaneme do té fáze, že bychom si vzali učebnici a tam byly ty
nekonečný sítě a teď jsme si řekli, to je zajímavé, tady se to krásně všechno, ale musím si to najít ten bodík a prostě cílet se, co ten světa dělá. A nikam předtím bohužel obávám se nevytočit. Bohužel je to všechno izolantní, takže pak, když se udělá hypotéza, že tam ta atabojka Al-Qaidi chce zničit celý svět a hodíme tam bombu, tak je to něco podobného. To, co je jako velice důležitý, že to prostě existuje a ukazuje to, že ten předmět našeho zájmu je pochodně komplexnější než to, co říkáme v těch proximátních vědeckých krocích. A to by tam věděli. V tomhle tomu jako si myslím, že to je velice jako stimulující teda metodicky, jo? Že to prostě bude jako... Když je obrázek, to už tam přece víme. Fatima chce mít poslední slovo. Poslední slovo, já jsem chtěla mírně optimisticky uvést na pravou míru něco jadrovou skepsi ohledně toho, že konec konců v těch modelech si můžeme s parametrama dělat, co chceme a ono to vždycky nějak vyjde. No, je pravda, že tohle je jako nezajímavá situace. Ale situace, kdy modely začnou být enormně zajímavý, když se v ní najde něco, co je robustní bez ohledu na to, co si s parametrama děláme. A takovýhle situace ku podivu jsou. Jednu úplně jednoduchou dvousložkou takovou záležitost jsem tam načetla, jako samozřejmě už starý turingovský model, kdy stačí jedna aktivační svička čehosi, co stimuluje svoji produkci a produkci svého inhibitoru a teď ten aktivátor buď to méně vydrží, nebo se pomaleji šíří než ten inhibitor. Úplně stačí. To je těžkový stabilita tohle. No samozřejmě. Úplně stačí a prostě cokoliv děláme s parametrama, tak máme oscilátor. A to je najednou strašně zajímavý a najednou, když o takovýhle situaci víme, tak ji začneme nacházet naprosto jako rozmanitých biologických situacích, zřejmě konvergentně vzniklou, protože taková jako stabilní nestabilita oscilující se za stolika způsobama udělá Bernhard Holz, co to dělá po každý den. A jako dělá stabilita je zajímavější. Zajímavé jsou ty situace, kdy to ukazuje na nějaký takovýhle robustní. Nebude mít Fatima poslední slovo, ale Zuzana. Tak dobře, děkuji. Tak jsem tady šla z kůží na trh a ukázalo se, že jsem to přežila, tak to je dobrý. Tak uděláme hlasování, jo? Tak má někdo... Ano, přesně, chtěla jsem se zrovna zeptat. Má někdo novou hypotézu systému, co je systémová biologie? Přišli počítači, tak se jako... To je prostě, to je kybernetika biologie v době, kdy počítače jsou tak silné, že už se to dá spojit. To znamená, že to dá nějakou věc. Prostě biologie, dobrý. A není to ta věc předtím. Tahle? Dobře, biologie v naší data miningu. Prostě biologie s počítačem. Ano. To ne. Rozumil si, co každý šmůkáte, že ty konkury se biologie plus data mining. Bez toho to pořád nebude, prostě se Tak další, ještě někdo? Tak dobrý, modní výstřelek. Může se hlasovat víc, ne? Ano, víc může si, ale hlasování se nepočítá, já budu jenom také jako číst ty patterns. Ale co kdyby to byla biologie s matematickým programem? Ne, s velkým počítačem, my jsme biologové, my tomu rozumíme. Nechce hlasovat. Takže, modní výstřelek. No, dobrý. Skutečně nový vědecký koncept a paradigma. Nový obor biologie. Nová metoda. Prostě biologie v postgenomové éře. A prostě biologie s velkým počítačem. Tak jako poslední hypotéza jednoznačně vyhrál. Tak jo, to je všechno. Děkujeme.